Cvičení na tvrdost a rychlost úderu. Nejprve se naučíme příklepové údery tap, step, heel a ball tap. První cvičení. 8x tap pravou nohou. Zastavíme a 8x tap levou nohou. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Druhé cvičení. 8x tap střídavě na pravé a levé noze bez přerušení s přešlápnutím. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Třetí cvičení. Step plus heel pravou nohou.